Musím uznat, že jsem opravdu nečekala, co se všechno při tom našem kutění naučíš. Třeba, že spravíš vanu. To nečekal nikdo. Jak nikdo? Všichni vědějí, že jsem kutil, ne? Mě už nic nepřekvapí. Tak to jsem moc ráda, že to říkáš. Oh, Aničko, mám strašný strach. Co jsi tam našla? No, tak když jsi takovej kutil, stavěl jsi někdy třeba plot? Ta holka mě chce zničit. Anička a Robert. Dva mladí herci a influenceři, kteří říkají, že pomáhat se dá i s málem. Tak jsme je vybavili Facebookem a skladem plným potřeb na úklid. Tak se ukažte. Naši moderátoři tentokrát našli spoustu, ale opravdu spoustu chlupáčů, kteří potřebují jejich pomoc. Nevyrážíme naštěstí depilovat do ruských lázní, ale místo toho jsme zamířili do Friedlandu. Tam žije Kateřina, majitelka soukromého útulku, která se stará o opuštěná a nechtěná zvířata, hlavně psy a kočky. Když se ke Kateřině zvíře dostane, je často nemocné nebo zanedbané. Kromě kvalitního krmiva a hraček tak musí zajistit i řadu dalších pomůcek, například drahé masti na odčervování nebo léky. Dárců je přitom málo. O zvířata se Kateřina nestará sama, ale v týmu jí chybí svaly. A tak na sociálních sítích prosila o pomoc se stavbou plotu, který ochrání její zvířata a poskytne jim místo, kde se můžou volně proběhnout. Většinou to jsou zvířata, které jsou volně na ulici, že volá policie nebo obec, že tam mají volně pohybující se ho pejska, takže ať ho odchytneme. A nebo to jsou psy zabavený za týrání, a nebo se nám i stává, když jdou lidi třeba do domova důchodců, nebo jsou vážně nemocný a už se o svého miláčka nemůžou stahat, takže nám ho sem dají. Občas tady najdeme pejska uvázanýho u brány, nebo bednu s koťatama položenou u branky, nebo pověšený i figelice jsme tady měli koťátka. Málo kdy tam najdete nějaký krmení, většinou je to nějaký to živý zvířátko, kterého se někdo zbavil. Tak já jdu zavolat, že jsme tady. Ne, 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 ještě máme jednu věc. Ahoj, ahoj, už jsme tady. Tak jo, tak za chvilku, ahoj. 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 Ahoj, já jsem Anička. Káťa, ahoj. Tohle je Robert. Robert, ahoj. Ahoj, Káťa. Přivezli jsme ti všechny ty věci, o kterých jsi si napsala. To jo, já jsem moc ráda, že jste přijeli. Vítám vás v našem útulku. No, my jsme moc rádi přijeli. Tak skvělý. Tak můžeme jít na to? Určitě, jdeme. Jo, super. Tohle to bude ten plot. Hádáš dobře. A tohle za mnou je to, kam se to má dát, co? Přesně. Jak se to dělá? Já to neumím, jsem jenom ženská. Já. My už dlouho scháníme někoho. A já pražák, trumfni to. Já ale už dlouho scháním někoho, kdo to udělá. Jo, fakt na sociálních sítích. Přišli lidi, podívali, utekli. Ale tak ty to dáš, já ti věřím. Já. Vidíš tam ten velký betonový sloupek? To tak to je tvůj první kamarád. Zatímco si Robert studuje smlouvu a zjišťuje, jestli po něm skutečně můžeme chtít, aby postavil plot, Anička má vlastní misi. Odolat a nepřivést si domů koťátko. To by nám její máma dala. Tak se podíváme, jak se to dělá. Jo. Já mám Ečko internet. Kromě toho ale také musí asistovat uvnitř. Útulek je potřeba každý den uklízet a zvířata vyžadují péči. Já nevím, proč nemůžeme dělat normálně v civilizaci něco. Třeba jednou nějaký mít tým lidí, rekvizitáře, někdo, kdo něco umí. No proč si vyberu takovýho dementa do takový show? Já jsem regulárně v prdeli. Jak se staví plot? Nechci si třeba vzít ty kleště, který máš. Ale přestaň být chytrá, jo, celou dobu tady jsi nebyla. Tady už máte hotovo. No, tak to snad jasný, teď jsem to dělal celý sám. Ty vole, ty nemáš, jsi celák už od minula. Ty jsi začal trénovat, ne? Chodíš do té posilovny od té doby, co jí zavřeli, viď? A musíme to mít jako celý hodně nahoru.
to manažuj si to. To já vůbec jako nevím, co chceš, protože já jsem bezmatný teď s tím, kolik toho je. Myslím si fakt, že to dalo velkou práci, protože tohle pro nás nikdo neudělal. A obou rolu před tebou. Jsi šikovný. No, říká se to. Na Pražáka dobrý, ne? Na Pražáka dobrý. Robíku takhle pěkně tak. Proleze dírkou, jasně, všechno jsem se učil od tkaničky, když tady na mě machruješ. Tyjo, Péťo, já být ženská, tak tě chci. Byl to hezký den, opravdu nám moc pomohli, a co se týká vlastně venčení psů, úklidu kotců, vyčesávání a hlavně ta stavba plotu, to je skvělá. Budeme moc rádi, když přijdou i ostatní lidé pomoc, ať už se stavbou dalších příček pro psy, nebo vyčesáváním, nebo venčením, nebo natíráním. Budeme rádi. Takže když je to nějaký lidský příběh, tak v pohodě, ale jakmile dojde na psy, což je ubulený. No, to ty mě aspoň zajímají. Všechno bolí. A taky vypadáš jak. Co tam máš? Mě bolí rameno. Aničko, co tam máš? Dělej. Tak to jdi vrátit. Ale... Dělej. A vy nás sledujte příště.